to samostatná vědecká osobnost, která je příkladem pro své mladší kolegy. Ve vědecké oblasti mě vždycky u Standy fascinovala jeho neuvěřitelná odvaha. Jemu prostě žádný problém není dost těžký, protože on si prostě věří, že to vyřeší a skutečně jich spoustu vyřeší. V svém výzkumu se zabývám studiem deformací, takže si můžeme představit třeba nějaký gumový válec, který nějak zkroutíme, nebo se snažíme modelovat deformace mostu nebo přehrady. A já se snažím zjistit, za jakých podmínek na tu deformaci dokážeme říct, že se ten materiál netrhá, nebo tam nevznikají nějaké dutiny. Tohle jsou záležitosti, které nelze vyřešit žádným experimentem ani žádnou fyzikální úvahou, to se musí spočítat. To je svět matematické analýzy. Studium prostorů funkcí a vlastností takových prostorů. To je jedno z hlavních témat matematické analýzy. Vlastnosti takových prostorů mají třeba velký význam pro numerické řešení matematických modelů, které jsou třeba popsány parciálními diferenciálními rovnicemi. A já bych rád ukázal v budoucnu, že v podstatě to, co počítač spočítá, je skutečně řešení daného problému. Pokud bychom věděli, že to řešení je pěkné, tak víme, že to dokonverguje k tomu řešení a dokonce bychom mohli udělat třeba nějaké lepší numerické modely, které skonvergují rychleji. Stanislav Hensel vlastně od počátku své odborné kariéry publikuje v vynikajících časopisech. Jeho články mají velmi významný ohlas. Kromě toho Standa získal velice prestižní grant typu ERC-CZ, což je skutečně velice výjimečná záležitost. Na matematice mě fascinuje i přesnost a dlouhodobá stálost. To, co dokázal Pythagoras kdysi, to je stále hrozně užitečný, stále to používáme. Když učí, když se stýká tedy se studenty, tak se z něj stává laskavý člověk, plný empatie a vstřícnosti. A když jde o vědu, tak je to tvrdý, neúprosný vědec s tahem na branku, který prostě nedá pokoj ani sám sobě, ani nikomu jinému, dokud není problém vyřešen a dokud není jako výsledek dostatečně kvalitní. Baví mě poznávat svět okolo sebe, takovýma těma dětskýma očima se koukat okolo sebe a poznávat věci, které platí a neplatí. Thank you.